A jsem zpět. Hrozně bych vám chtěl vyprávět, co všechno jsem zažil, ale když se podívám na ten scénář, tak listopad nás novinkami opravdu nešetří. Proto začíná 20. Express. Díky výluce mezi Staroměstskou a Národním divadlem byla veškerá doprava nucena jet přes Malou Stranu, kde tramvaje díky velkým kolonám nabíraly velká zpoždění. Dopravnímu podniku i Praze 1 tak došla trpělivost a Malou Stranu zneprůjezdnili pro tranzitní dopravu. Původně to bylo opatření na pár dnů, než skončí výluka, ale toto opatření se tak zalíbilo, že se město rozhodlo nevrátit auta na Malou Stranu i na Smetanovo nábřeží ani po skončení výluky. Nyní toto opatření platí do 17. listopadu a poté se po vyhodnocení dat rozhodne, jakým způsobem a jak moc se bude doprava v centru redukovat. V minulém Expressu jsme vás informovali o tom, že se koalice nedohodla na doplnění klimatizací do starších tramvají typu 15. To již neplatí, protože rada tento materiál schválila. Díky tomu se může nechat do zbylých 124 tramvají typu 15. namontovat klimatizace. Dodavatel by měl být přímo výrobce, a to Škoda Transportation. Investiční náklady dosáhnou zhruba 400 milionů korun, což vychází zhruba na 3,25 milionů korun na tramvaj a dopravní podnik je pokryje z vlastních zdrojů. Proti způsobu zadání zakázky i nadále vystupuje koaliční uskupení Spojené síly pro Prahu. Správa železniční dopravní cesty vypsala veřejnou zakázku na zdvoukolejnění tratě mezi Branickým mostem a Spořilovem. Ač sice velká část tratě vypadá, že dvoukolejná je, ve skutečnosti jsou mezi Kačerovem a Braníkem dvě tratě vedené souběžně a přejezd mezi nimi je možný jen na nádrží v Krči. SŽDC plánuje zahájit stavbu do roku 2024 a předpokládaná hodnota zakázky je 84 milionů korun. Po této trati má jezdit plánovaná městská linka S71 z Radotína do Běchovic. Dále je tato trať důležitá pro nákladní dopravu a také při odklonech. Problém ovšem je zdvoukolejnění tunelu na konci Branického mostu. Poslední zprávy totiž hovořily o nemožnosti rozšíření tunelu. Náměstek pro dopravu Adam Scheiner přichází se dvěma nápady, jak zrychlit cestování tramvají v Praze a jak ušetřit řidiče. Prvním nápadem je zavést centru nové smyčky a odstavné koleje. Dnes je taková smyčka prakticky jen jedna, Těšnov. Nové smyčky pomůžou řešit mimořádnosti v provozu. Nehoda na jedné trati tedy hned nezasekne celé město, protože bude možné linky operativně zkrátit či nefunkční vozy odstavit. Dopravní podnik do konce příštího roku prověří, kde konkrétně by mohly takové smyčky vzniknout. Druhým nápadem je zrychlení nejvyšší rychlosti v místech, kde je to technicky možné. To se týká tedy naopak okrajových částí města, kde jezdí tramvaje po vlastním tělese nebo uprostřed dvouproudých silnic. Adam Scheiner slibuje rychlost až 70 km v hodině. Dnes se v Praze svezeme jen 60 a to velice výjimečně. A že by se řešilo nelegální parkování, které zdržuje tramvaje skoro každou špičku? Samá voda. Technická správa komunikací opravila osvětlení na Libeňském mostě. Na staré betonové sloupy byla dosazena nová LED svítidla místo starých skleněných koulí. Díky tomu mohly být konečně odstraněny přilepené ocelové lampy, jejichž vzhled jsme mimo jiné minulý rok kritizovali v recenzi Libeňského mostu. Po několika měsících hlavní město pokročilo v přípravě velkého terminálu na Smíchově a vypsalo zakázku na zpracování projektu za 160 milionů korun. Praha přitom postupuje v součinnosti se SŽDC, které zatím pozdrželo rekonstrukci výpravní haly, na kterou si zpracovává vlastní projekt. Všechno ale bude vycházet ze zpracované územní studie od ateliéru A69. Do pražské integrované dopravy se dostane nový dopravce, Transdev. Nevysoutěžil sice žádné linky, ale ovládl společnost Anexia, která bude hrát díky své dominaci v oblasti důležitou roli při integraci Rakovnicka. Městská část Praha 10 dostane od magistrátu dotaci 6,5 milionů korun na projekt železniční zastávky depo Hostivař. Do této zastávky mají v budoucnu jezdit linky S61 a S71. 6. listopadu dopravní podnik předal necelých 22 000 reklamních ploch společnosti Rail Reklam, která zvítězila v poptávkovém řízení na jejich provozování. Ročně takto dopravní podnik inkasuje 91 milionů korun, což je téměř dvojnásobek, než dostával v minulosti za všechny plochy od společnosti Rencar ze skupiny JC Duco. V poslední době se hodně mluví a pracuje na různém rozšiřování pražské tramvajové sítě. Jeden z nejnovějších námětů je prodloužení tramvají z Ďáblic kolem obchodního centra Letňany do Brownfieldu Avia Letňany, kde má vyrůst nové sídliště. Byla proto zadána studie, která má za úkol zjistit, kudy by bylo nejlepší trať vést.
17. listopadu se vrací do běžného provozu autobusový terminál na konečné metra B Zličín. V ten samý den také končí výluky na trati 210, která způsobila nahrazení vlaků linek S8 a S88 autobusy. O víkendu 16. a 17. listopadu bude uzavřena tramvajová trať mezi Palmovkou a Biskupcovou. Poté ještě jednosměrně neprojedou tramvaje z Malostranské na Chodkově Sady mezi 18. a 21. listopadem. No a další tramvajové výluky nás nečekají. A to je z tohoto nabitého expresu všechno. Já děkuju, že jste se koukali a určitě si nás za 14 dní puste znovu, protože v Praze se stále něco děje. Mezitím se můžete podívat na náš Instagram či Twitter. No a za 14 dní, čusbus metrobus!